my bychom vás chtěli už opravdu nahlas přivítat dnešního live streamu. Dejte si s námi 20. Já jsem Míša Kesegi, poznáte můj hlas. A přestože pod mým jménem sedí taky Míša, tak je to vlastně ve skutečnosti Marek Marušin. No a dnes sa podívame spolu na manažerské koučovanie. Troška ináč, než ste možno zvyknutí. Nechceme tu robiť reklamu koučovaniu, nechceme tu robiť niečo komplexné a komplikované, ale chceme predstaviť manažerské koučovanie ako prístup, ktorý má oporu vo výskume aj v našej každodennej práci s lídrami. Zároveň vnímame, že je to niečo, čo poľučťuje celý ten biznisový tlak na výkon, výsledky a tempo. Schopnosť lídrov nielen dodávať, ale aj tvoriť vzťahy, motivovať, vytvárať priestor pre druhých je jednou z kľúčových leadership kompetencií. A to nie len v práci s jednotlivcami, ale aj v budovaní celých tímov. Môžete si myslieť, že to hovoríme, pretože sami sme koučovia, obidvaja sme, ale nie je to tak. Podporujú to aj rôzne štúdie. Ako príklad môžem uviesť napríklad veľmi známy Project Oxygen od Google. Dokonca už z roku 2009, nie je to žiadna horúca novinka, podľa ktorého to, že manažér je dobrý coach, je najdôležitejšia charakteristika dobrého manažera. No, my tady máme hned otázku taky na vás. Dejte nám vidět, odkud voláte, odkud nás sledujete. A napište nám to do komentářů. Nemusíte to sdílet, pokud se to zrovna nehodí. A stejně tak bychom vás chtěli poprosit, pokud máte jakékoliv otázky, tak je klaďte rovnou. My jsme tentokrát vynechali, nebo nezajistili přesně, nezajistili jsme konkrétní čas pro otázky jako takové, takže nás nešetřete a pojďte na to. No a Marku, mě teď napadá, myslíš, že by si dokázal shrnout, co přesně vlastně manažerské koučování jako takový z hlediska teorie i praxe vlastně znamená, co to je? Je niekoľko dobrých definícií. My v abecede lídra používame mix, takže ja sa opriem o to, čo používam v abecede lídra. Je to štýl vedenia, ktorý vedie k výkonu, ale zároveň k učeniu, podpore samostatnosti jednotlivcov a posilne zodpovednosť členov týmu. No a teraz už koniec definície. A práve vďaka tomuto zvyšovaniu samostatnosti, zvyšovaniu autonómie výrazne podporuje vnútornú motiváciu a angažovanosť, zapojenie ľudí. A o tom vlastně hovoří i Amy Edmondson, profesorka leadershipu a managementu z Harvardu, která se ve svých výzkumech vlastně poukazuje na to, že týmy, kde lídři vedou spíš otázkami než odpovědmi, tak ty týmy vykazují vyšší psychologické bezpečí. A tím teda vlastně větší zapojení a i větší inovativnost. My aj kvôli tomuto v abecede lídra koučovaniu venujeme celú jednu sériu. A vysvetľujeme nielen metódu, ale aj benefity, prínosy, princípy, na ktorých tento štýl vedenia stojí a k tomu potrebné kompetencie, ktoré manažeri potrebujú nadobudnúť. No a s čím sa často stretávame je, že do hry u väčšiny manažerov vstupuje hneď niekoľko blokov. Myši, s čím sa stretávaš ty, keď sprevádzaš manažerov v abecede? A velice často s tím, že manažeři neumí vystoupit z role expertů. Chtějí vypadá, jakože pětí, chytře, zasloužit si své postavení, znát a říct vlastně odpovědi, které v hlavě mají. A ostatně také za to vlastně většina z nich byla povýšených. A my nemáme tendenci naše vítězné strategie měnit. A pak ještě také to, že manažeři mají problém pustit si rukou kontrolu. Co když to řešení nebude tak dobré, jako to moje? To je vlastně velmi obtížné nést plnou zodpovědnost za něco, co nemám pod svojí vlastní kontrolou, co nemám pevně v rukou a předávám to někomu jinému. No a tak si vlastně snaží udržet svou zodpovědnost, kontrolu, dohled u sebe a neumožnit podřízeným, aby plně přijali svoji vlastní samostatnost. Co ty by si doplnil? Ja tam mám vec, ktorá vám možno vyznie banálne, ale opakovane sa s tým stretávam a to je to, že pre manažerov je veľmi ťažké viesť otázkami. Manažeri nevedia klásť otvorené otázky. Ako hovorím, zdá sa to byť jednoduché, ale nie je. Po tom, čo mnohí manažeri roky viedli oznamovacími vetami, dávali inštrukcie, prepnúť do vedenia dobrými, otvorenými otázkami, vystúpiť z role experta a pýtať sa, je pre nich naozaj ťažké. To vyzerá tak, že v začiatkoch niektoré ich otázky vyzerajú skôr ako rady s otáznikom na konci vety. Napríklad, čo si myslíš o tom, ak by sme to urobili takto? A v zátvorkách si predstavte, že takto je moje navrhované riešenie. Jsou to takové radásky. Radáska může být i třeba, neměli bychom do toho zapojit i druhé oddělení? V skutočnosti to nie je ani koučovacia, ani otvorená otázka. A práve preto
celú kompetenciu manažerského koučovania chceme pre našich klientov, pre klientov ABCD Lídra spraviť čo najjednoduchšiu a najprístupnější. Leadership is language, napadá mě, což je vlastně mimochodem skvělá kniha od Davida Marketa, který má takový jako všeříkající podtitul Skrytá síla toho, co řeknete a toho, co ne. A v našem rozvojovém programu ABCD Lídra je koučovací přístup jeden ze základních stavebních kamenů leadershipu. Vedeme manažery ke koučovacímu přístupu přes konkrétní dovednosti a manažerské koučování nevnímáme jenom jako techniku. Je to pro nás cesta, jak vést hlubší rozhovory, které umožní lepší vzájemné porozumění. Kdybychom se na to chtěli podívat optikou psychologického bezpečí, tak bychom viděli, že takovými rozhovory posilujeme status jednotlivých členů týmu, autonomii a samozřejmě také vztahy. Nácvik klíčových kompetencí v ABCD Lídra říkáme tanec otázku. A to je tá dôležitá časť. Namiesto komplexných modelov, ktorých je niekoľko a sú dobré, fungujú, jedným z príkladov môže byť Grow. My celý tento proces manažerského koučovania zjednodušujeme na tanec otázkou. Pokúsim sa ho čo najjednoduchšie vysvetliť v 4 krokoch a zároveň v 4 kľúčových kompetenciách manažera. Takže keby som reklamná prestávka a keď po nej dostaneme správnu grafiku, tak keby som po nej vysvetlil tie jednotlivé kroky, tak to je v prvom rade, samozrejme to, čo som už spomínal, to je umenie klásť správnu otázku. Správna otázka nie je návodná. Je jasná, otvorená, vedie k rozmýšľaniu, nie nutne ku jednej správnej odpovedi. Čo tu platí je, že jednoduchšia otázka je lepšia než zložitá. Menej je viac. Ten druhý krok, už keď položím otázku, tak je zostať ticho a počúvať. Nejde len o to počuť slova, ale vnímať aj to, čo sa za nimi skrýva. Skutočné počúvanie totiž to spomaluje tempo rozhovoru, prehlbuje premýšľanie a podporuje vzájomnú dôveru. Dáva ľuďom pocit, že sú naozaj vypočutí. A samozrejme, to má zmysel v momente, keď dokážete byť ticho, ak ticho považujete za trápne, alebo nevydržíte to ticho, neustojíte ho, tak budete mať tendenciu ten priestor zaberať. A potom prichádza kompetencia, ktorá pre väčšinu manažerov je veľká neznáma, pre väčšinu manažerov je to naozaj niečo nové a to je sumarizácia. Je to zhrnutie toho podstatného, čo druhá strana povedala. Takže taká stručná sumarizácia, že vlastnými slovami zopakujem to, čo druhá strana povedala, tak mi pomáha overiť si porozumenie a hovoriacemu dáva pocit, že ho naozaj počúvam. Nemusíte sa snažiť byť úplne přesný a zopakovat úplně přesně, co ta druhá strana říká, je vlastně o podstatu rozdělení. Za mě vlastně tanec otázku není výslech. Není to ani snaha někoho někam dokoučovat, jak často slycháme. Je to dialog, ve kterém se manažer nestaví právě do role experta, ale dává prostor druhému, aby si našel svoji vlastní cestu nebo dostal příležitost k důležité reflexi. A my vám túto techniku 4 jednoduchých krokov ponúkneme ešte raz stručne, len v zjednodušenej podobe. Takže predstavte si tanec otázkou ako postupnosť 4 krokov. Prvý krok, položenie otázky. Čo by si navrhoval? Miesto rady. Druhý krok, vydržte ticho. Ak položíte dobrú, hlbokú otázku, ktorá vedie naozaj k zamysleniu, tak mozog potrebuje čas na spracovanie. 3 až 5 sekúnd je úplne v poriadku čas. Tretí krok, počúvajte. Ale nie preto, aby ste vedeli čo najlepšie zareagovať, ale preto, aby ste skutočne porozumeli toho, čo hovorí druhá strana. A ten štvrtý krok je, overte si toto počúvanie sumarizáciou, teda zhrnutím toho, či ste skutočne porozumeli tomu, čo druhá strana hovorí. A my taky zdravíme Mira, díky moc za pozdrav. Já mám pocit, že i tady vlastně platí, že trénink dělá mozek. Náš mozek je mnohem kreativnější a členové našeho týmu samostatnější, když ani jednomu nekládáme řešení, ale vlastně umožňujeme si ho najít. A abychom vám to ještě víc usnadnili, tak jsme pro vás připravili 5 otázek, které jsou velmi dobře použitelné v manažerské praxi a jsou připravené tak, že tam ještě jsou doporučení, kdy a vysvětlení toho, proč takovou otázku vlastně použít. Pokud o ně máte zájem, tak stačí, když si napíšete do komentářů a my je s vámi rádi nazdílíme. A zatím jsme ale mluvili pouze o práci s jednotlivcem na ruku. Tak si říkám, jak se takové manažerské koučování vlastně projevuje na týmové úrovni. Ďakujem za to premostenie, pretože aj ten náš dnešný livestream adresuje, ako koučovaním môžete pomáhať budovať výkonný tím. Zatiaľ z toho, čo sme hovorili, tak koučovací prístup môže viac vypadať ako vhodný štýl pre prácu s jednotlivcom. Napríklad pre
vedenie rozhovorov 1 na 1, prípadne do riešenia problémov s jednotlivcami. Čo rozhodne platí, a motivovaní samostatní jednotlivci určite tvoria výkonnejší tím. Ale rovnako princípy, na ktorých manažerské koučovanie stojí, a kompetencie manažera kouča môžete uplatniť aj v práci s celým tímom. A Nikol se hlásí o svůj bonus, Nikol, budete ho tam mít. A zároveň bych ještě chtěla říct, ti z vás, kteří se připojili teď později, nebojte se nám klást otázky, my na ně budeme průběžně odpovídat, tentokrát nemáme na ně prostor na závěr, tak jako bývá to u nás zvyklý. No a stejně tak i Hana si žádá svých 5 otázek, ať vám slouží. Klíčem vlastně k manažerskému koučování je umět na chvíli ustoupit z role experta. Nevrhát se hned do řešení, ale místo toho vrátit otázku zpátky týmu. Představte si klasický scénář, určitě ho všichni znáte. Týmová porada, někdo z kolegů přijde s problémem, se kterým si neví rady. Většina manažerů v tuto chvíli udělá to, co umí nejlíp. Nabídne řešení nebo dá radu. Jenže to nemusí být nutně nejlepší cesta. I když víte, jak by se to dalo vyřešit, zkuste na chvíli se zastavit a otevřít prostor ostatním. Můžete říct třeba, máte s tím někdo zkušenost? Napadá vás, co by mohlo pomoct? Tím dáváte týmu signál, že jejich hlas má váhu a vracíte odpovědnost zpátky do týmu. No, my už sme spomínali Davida Marketa, mne sa veľmi páči metafora, ktorú on používa. On to nazýva, že to je vedenie, je troška nemotorná tá metafora v slovenčine, v originále to znie, je to oveľa plynulejšie, vedenie so sípavým nádychom cez zaťaté zuby. A vyzerá to asi takto. Predstavte si tú situáciu, kedy niekto z týmu položí otázku. Vy viete odpoveď. Vedeli by ste veľmi rýchlo vyriešiť, vedeli by ste veľmi rýchlo zareagovať. Ale namiesto toho, že by ste naskočili do tejto role, tak sa na chvíľku zastavíte, zhltnete tú vašu odpoveď a s otázkou sa obrátite do týmu. Takže potom to vyzerá, že tak ako by ste to vyriešili vy? Máte niekto z vás skúsenosť s niečím takýmto? A čo sa stane v takomto okamihu? Členovia týmu zistia, že sa môžu obrátiť na seba navzájom. A naviac, keď niekomu dáte príležitosť ten problém alebo tú situáciu vyriešiť, tak umožníte zažiariť niekomu iného z týmu. Časom vám tento spôsob vedenia môže pomôcť k tomu, že v týme sa začne budovať väčšia samostatnosť a zároveň ľudia viac sa začnú opierať jeden od druhého. Určitě jste poznali, že Marek si tohle před natáčením několikrát intenzivně zkoušel a trénoval. Nikola nás zdraví s Chrudimi, taky zdravíme do Chrudimi. Vidíme, že opět otázek je opravdu velký zájem, takže neváhejte. Chtěla jsem říct, že jich máme málo, ale samozřejmě to online, tak elektronická podoba, té máme nekonečně mnoho a rádi se o ní podělíme. Já si říkám, Marku, jasně, tohle se ale nestane ze dne na den. Jde to krok za krokem, interakci po interakci. Tímhle přístupem vlastně postupně pomalu ustupujete z cesty a dáváte týmu prostor převzít iniciativu. Lidé si začnou víc věřit, víc spolumluvit navzájem, nečekají až na to, co řeknete na to vy, a přestanou být tolik závislí na vás jako na vedoucí a začnou se obracet víc jeden na druhého. A přesně tohle je znak za nás dobře fungujícího týmu, že v něm panuje důvěra, vzájemná opora, lidé si nebojí říct o pomoc, sdílejí pochybnosti nebo se nebojí přiznat, že něco nevědí. A právě tahle otevřenost je pro nás tím palivem pro ten týmový výkon. No to potom tak nějaký použiť. To je veľmi praktické umenie. Nie je to akademická dovednosť alebo kompetencia. A vedenie koučovacím štýlom dokážete uplatniť v každodennom manažerskom živote. Nielen v kancelárii, kde vďaka tancu s otázkou budete viesť, alebo budete schopní viesť oveľa hĺbšie a kvalitnejšie rozhovory 1 na 1. Ale aj na ploche, v teréne, v operatíve, kde vám dobré otázky miesto okamžitých riešení pomôžu podporiť vlastné premýšľanie a vďaka tomu možno iniciatívu a zodpovednosť u vašich ľudí. Miesto toho, aby ste boli centrálnym mozgom vášho oddelenia. A možno k tomu niekedy naozaj stačí len ten moment, kedy zhltnete to vaše riešenie a namiesto naskočenia do role experta odovzdáte priestor, zodpovednosť niekomu inému v týme. Možná znáte ten moment, kdy odcházíte z porady ověšený tou zodpovědností těch druhých. A venku na vás čeká kamion takové zodpovědnosti, ještě kterou jste si na sebe přibrali. Pokud vás manažerský koučování zaujalo, tak vás velmi rádi přivítáme v našem programu Abeceda lídra, protože tam je vlastně jedním z 10 klíčových leadership kompetencí, kterým se společně s účastníky věnujeme. Nejde nám primárně o techniky a nástroje,
ale vlastně vnímáme tento program jako vnitřní cestu pro měnu každého manažera ve skutečného lídra. Pre mňa je to hlavne ten začiatok manažerskej pozície je o tom vstúpiť do manažerskej role. Je to nejaká vnútorná transformácia. A ABCD lídra, tak ako sme už spomínali, je téma manažerského koučovania dôležitý dielik do skladačky celého onboardingu lídra. Nie je to jediný štýl vedenia, aby sme zase netvrdili, že manažerské koučovanie je liek na všetko. Nie je. Sú rôzne situácie, rôzni ľudia a vyžaduje si od manažera schopnosť flexibilne voliť rôzne prístupy. Ale manažerské koučovanie za nás rozhodne patrí do výbavy, podal by som tak možno výčovite, manažera 21. storočia. No a keďže sa už blížime k záveru nášho dnešného vysielania, tak máme pre vás špeciálny bonus. V septembri, v září po česky, začíname druhú sezónu ABCD lídra v roku 2025. Je to cesta jak pre jednotlivcov, pokiaľ máte talentovaných kľúčových jednotlivcov vo vašej organizácii, ktorých chcete rozvíjať, ale aj pre celé týmy, pre celé skupiny manažerov. Ak chcete prepracovaný, overený, koncepčný onboarding pre svojich manažerov, alebo chcete svoj rozvoj, svoj vlastný rozvoj posunúť na vyššiu úroveň, do konca mája máte od nás 10% zľavu z ceny programu. Napíšte mi, veľmi rád vám zodpoviem otázky, prípadne budeme hľadať cesty, ako ABCD lídra prispôsobiť na mieru vám alebo vašej organizácii. Mně napadá, že vlastně se opravdu blížíme do takového závěru, jako skutečného závěru. Tak jestli někdo z vás má nějakou otázku, tak klidně pojďte ještě položit. Nemusíte mlčet navždy, můžete pak nám ji později poslat do komentářů, případně oslovit Marka nebo nás oslovit jiným způsobem. My se velmi rádi s vámi sedíme a vysvětlíme vám víc. A nebo možná se můžeme i společně podívat na to, co vám konkrétně brání, být dobrým manažerem nebo dobrou manažerkou, jakou byste si představovali. Já vidím, že zatím otázky nedorazily. Dáme ještě chvíličku času. Dáme ještě chvíličku času na otázky. Já mám jednu otázku, Marku, a to je, hodí se manažerské koučování skutečně úplně všude? Tak na to je za mňa jasná odpoveď a to, že nehodí. Je to štýl, ktorý je veľmi funkčný, ale to, čo vyžaduje, je, že na druhej strane je niekto, kto chce s vami spolupracovať. Ak na druhej strane je človek, ktorý nemá záujem spolupracovať, nechce spolupracovať, tak sa bohužiaľ s manažerským koučovaním ďaleko nepohnete a na mieste možno je iný štýl vedenia, možno aj direktívny štýl vedenia. To je OK, ten takisto patrí do kufríku alebo do nejakej výbavy, základnej výbavy manažerských štýlov. A já bych možná jenom ještě doplnila, že je to vlastní proces, že pokud jste doposovat manažerským stylem víc své lidi nevedli, tak z toho budou velmi překvapení, potřebují čas a prostor na to, aby si to osahali, aby skutečně důvěřovali, že to myslíte vážně. Vy se nenechyte velekat nějak tichem nebo odpovědí nevím, nebo co bys navrhoval z druhé strany, ale vydržte to, ptejte se lidí na názor a oni se postupně otevřou, postupně se vlastně na to zvyknou a musí se vlastně trošičku naučit přemýšlet jinak, protože ona je velmi snadné si přijít pro rady a namísto toho hledat své vlastní řešení. Já bych tímto ten náš live stream dnešní uzavřela. Já vám moc děkuji za to, že jste byli s námi. Myslím si, že to bylo zábavné i především díky spoustě technických chyb, které jsme tentokrát nasekali. Tak nám doufám odpustíte a doufám, že ten obsah pro vás byl dneska hodnotný. A máme pro vás připravené jedno moudro na závěr, protože dobří manažeři nejsou ti, co mají odpovědi, ale ti, kteří se nebojí zeptat. Krásny záver. Ďakujem pekne. Majte krásny zvyšok dňa. Naschledanou.